Zdravím vás z brněnské vězdárny. Napadlo by vás, že lze sestrojit malou sondu, přidělat ji na obyčejný pouťový balónek, tuto sondu vypustit a potom několik dní, možná i týdnů sledovat, jak letí na zemským povrchem a třeba obletí celou planetu. Dneska něco takového možné je. Musíte mít akorát čas postavit takovéhle zařízení, takovouhle sondu, někdy se také říká pikobalón, a vypustit ji. My na Hvězdárně takovým technologiím fandíme a proto jsme se rozhodli vyhlásit soutěž. Zkuste během ledna a února něco takového postavit a v pondělí 4. března přijít k nám na kavák a při hromadném startu svoji sondu s balonkem vypustit. Třeba budete mít štěstí a zrovna ta vaše vydrží ve vzduchu co nejdéle a pak vám garantuju, že vyhrajete zajímavou, úžasnou cenu. Takže začněte přemýšlet, začněte stavět a zúčastněte se našeho mezinárodního závodu Pico Balloon Challenge 2019. Těšíme se na vás. Nějaký odpočet bychom mohli spravit? 3, 2, 1.